Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná osm modrý kruh a začneme slovními úlohami v prvním cvičení. Co uděláte nejdříve? Ano, samozřejmě. Přečtete si zadání, tak prosím. Slyšel jsem, že jste četli. Čti, utvoř otázku nebo otázky a Odpověď nebo odpovědi, počítej a napiš. Začínáme čtením. Ivana nese osm jablíček. Ivana jí tři jablíčka. Máme přečteno? Nyní otázka. Nese osm, jí tři, tak asi. Kolik jablíček Ivaně zůstalo? Tak jdeme počítat a počítáme, počítání zahájíme znázorněním. Takže nese osm jablíček, znázorníme pomocí osmi prázdných koleček. Jedno, druhé pomohou si tady těmi bílými, třetí, čtvrté, páté, šesté, sedmé, Osmé jablíčko. Jí tři jablíčka. A jí to znamená, že jí z košíku budou ubývat, nebo tady z té ošatky. Takže jedno snědla, druhé snědla, třetí snědla. Takže škrtáme, ubývá. No a teď ten příklad. Měla 8. Jedla, škrtali jsme, minus snědla 3. No, a znázornění nám jasně říká, že 8 minus 3 rovná se 5, ale vy byste to věděli i bez znázornění. Tak, ptali jsme se, kolik potom zůstalo Ivaně jablíček. Máme tady předepsanou odpověď, potom má jen, takže tady je to tečkovaně, to se pokusím obtáhnout, jen. Pět jablíček, ale můžeme také odpovědět, Ivaně, zůstalo pět jablíček, nebo ještě jinak. Rozumíte? Tak tohle byla první společná slovní úloha, a tu druhou tu vyřešíte sami. Tak, vyřešte a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak máme. Tak se na to zrovna podíváme. Nejdříve jste přečetli. Alena nese sedm koláčů, Alena jí dva koláče. Otázka, kolik Aleně zůstalo koláčů, nebo kolik koláčů má Alena potom. Sedm prázdných koleček jako sedm koláčů, jí dva, odzadu dvě kolečka přeškrtnutá. Příklad sedm minus 2 rovná se 5 odpověď, ale mě zůstalo pět koláčů, nebo tady ta předepsaná, potom má jen pět koláčů. Zvládli? Skvělá práce. Takže slovní úlohy už začínáme také řešit samostatně.